Čau, zdravím vás Martitor u mého prvního videa ze hry Build Battle ze serveru SGčka a budeme stavět boty. Takže si vezmeme červenou, černou a bílou. Tak. Tak, zatím vypadá to dobře. No, ještě bych se chtěl vás zeptat, jestli by se vám tohle video líbilo, tak bychom mohli ještě pokračovat v dalších dílech v Build Battle, a pokud by se vám nelíbilo, tak bychom asi přestali. Ale ještě vylepšíme. Takhle. Tohle, promiňte za střih, ale musel jsem si odskočit. Musel jsem si něco teď udělat během té vteřinky a už je to normální. Tak, teď bychom mohli udělat takovouhle bota. A můžeme ještě jednu takovouhle. Takhle. A ještě bych se chtěl vás zeptat na nějakou hru, kterou by se chtěli, aby jsem natáčel. Je mi to celkem jedno, co by to bylo, ale hlavně kdyby vás to bavilo. Tak, asi tak bych to řekl zatím. A co jsem řekl, tak to udělám. Tady jsem vyhodil tu bílou, kterou ještě budu potřebovat. Tohle. Zase střih. Fakt promiňte mi to, ale nevím proč, ale nemůžu si zvyknout na to, že hru na notebooku.
Prostě si nemůžu zvyknout, promiňte, ale nemůžu si zvyknout. Tak, ještě vezmeme zlatý bloky. Tady, ne diamantový blok. A dáme tam ten diamantový blok. Tak, aby... Zase střih. Já se hrozně omlouvám, ale... Už to budu pamatovat. Tak, a jsem první. Třeba něco mi budou dávat. Dávají mi zatím dobrý. Akorát, že někdo dává půp, ale jinak dávají jakože good a takový. Tohle je pěkný, tohle je hodně pěkný. Toto je hrozně hezký, to řeknu. Ale tohle se snažil se, dám mu OK, ale když už teda začal ty nohy. A ještě bych chtěl se omluvit za to, že bude možná hroný zvuk, ale znáte, začátečníci. Tomu dáme OK. Takový, jakože je to bota, je. A tady to taky dělal to úplně stejně, že to nedodělal. Ale dám mu taky OK, protože ještě navíc jak podařilo se mu to hezky. Takový boty, co to je za boty? Dám mu OK. Co to je? Dám mu OK, protože nemá, když už udělal toho člověka, tak ho mohl dodělat taky, že jo. Ale jinak ty boty jsou hezký. Tomuhle dáme OK. Protože když dělal 2 boty, tak mohu udělat 2 stejný. Tohle bude určitě OK. Tohle bude minimálně OK. Maximálně, promiňte. A tady... Tohle je hrozně tlaklý, to bude půl. Takový taky odfláklý. To už ještě... Dám mu pup, ale... Tohle je hrozný. Tak 3. místo, beru všema 10, vyhrálo tohle. Promiňte, tohle se teď fakt seklo. Dělám si srandu, ale seklo se to. A tak, tady bych to někde ukončil. Tak, půjdeme si tady k tomuhle. Tak. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, odběr a pěkný komentář. A co bych vám teď jedinýho řekl?